Po dvou měsících nastává v programu Nemocniční galerie znovu čas na změnu. Symbolické opuštění dálek a návrat domů by mohly být v předvánočním čase vítány jako záměrný a promyšlený dramaturgický tah. Skutečností ovšem je, že takový scénář je pouze dílem shody okolností. S novou výstavou se představí Martinie F. Tichý, fotograf a typograf příbramského periskopu. Člověk, kterého provází fotoaparát od dětských let a který má dosud v paměti šustění perforovaných pásků kinofilmu. Výběr fotografie já vždycky nechávám na autorovi, snažím se do toho nezasahovat nebo jen tak okrajově, pokud se mě autor zeptá, kterým záběrům třeba bych dal přednost, tak se k tomu vyjádřím, ale snažím se nechat to čistě na jejich uvážení, které fotografie předloží. Mně se ty fotografie líbí, já už jsem tady v tom programu vernisáže mluvil o tom, že osobně mám s fotografováním svého okolí, které na to reaguje různě, určité potíže, nebo není to můj šálek kávy, takže trošičku obdivuju každého, kdo tím fotoaparátem v té společnosti vystoupí a se snaží nějaké fotografie získat. To je fotografie se mi líbí, jak technickou kvalitou, která mě příjemně překvapila, ale o tom jsme s panem Tichým nemluvili, tak tím svým obsahem a tím, že de facto každá ta fotografie, ať už jsou na ní lidé a nějaká činnost, anebo jenom nějaké zátěže, scenérie, tak si myslím, že každá ta fotografie má nějaký svůj příběh a o něčem vypovídá, takže líbí se mi velmi. Fotograf, který má v hledáčku rád lidi, děj a akci a na cestě za dobrým záběrem, ale i na všech ostatních cestách, je nucen počítat s limity daným tělesným handicapem. Výstava Martina Tichého byla otevřena tradiční malou vernisáží v oblastní nemocnici v Příbrami v úterý 4. prosince roku 2012 v 17 hodin.